protože chce, aby ho ty lidi podceňovali, on chce přijít a chce zase schrábnout, chce šokovat, chce tam mít za toho underdoga. Jemu je to jedno, on prostě chce. Samozřejmě Attila Vek. Něco na ukázku živě, něco si tady střihneme a můžeme potom jít na video. Dnes nosíme Nike Air Jordan 1 Low X. Beverly Hills 920, že to je? No, to je ten policajt, ne? Ne, to byli ty. To je vůl. Zápasník. Ano. Attila Vegos. A já jsem tým mýho kamaráda Vémoli. Patrika Piráta Krištovič. To je vůl. Mě měl ve svým blogu někde a ty se mě moc líbili, tak jsem si ho koupil podle něho. Máme medzi sebou nedoriešené veci, však všetci to dobre vieme a preto urobíme malému chlapcovi takto, dúfam, lebo seklo ma. Příběh, jak se stali kamarádama. No, stali jsme se kamarádama tak. Byli jsme s mou Haníčkou v Praze na výletě, vytáhla mě, donutila a říkám, to je Vémola, pojď, já ho doběhnu na červené. Přijížděl k semaforu, zastavil, jsem běžel tak 100 metrů a říkám, dobrý den, pane Vémola. A on. A od té doby jsme tam, jo. Dia de Muertos, Jordan 1. A ty se mi teda jako moc nelíbí. Mně přijde takový muerte, takový mně přijdou ty boty. No, to je vůl. Já vím, no. Víc sleduješ Clash? Víc sleduju ten boj, než ty keci kolem toho. Jo, já ty keci kolem toho, protože boj v Clashi to je vždycky víc ty keci, než ten boj v tím taky blbce, že co v Clashu právě jsou ty postavičky, no. No, jel na zápas a měl ty Air Force jedničky, ty bledě tmavě bílo-modrý. UNC patenty. Určitě jsem ho tam potkal, jako byl usměvavý, on je prostě legenda a prostě, jak říkám. Nositelná. Jsou v oktagonu mnohem větší utráceči za tenisky. Větší kapři. Už vykazovali ve videu shodou náhod, ale měli je v jednom rozhovoru i Parkinson. Tady ty Chili Air Force 1. Zase zajímavá botička, co střídá prvky kožené a prvky z broušené kůže. Trošku nějakou message i těm mladým jako dát do hlavy, že tohle jako není normální. Každý steak komentář dostane ponožky. A jestli budete se dívat na boty, ale on měl samý takový, on má ty Gucci. Já jsem přesvědčený o tom, že mě teď nenávidí. Versace, ty si mě moc jako nelíbili, no. Že zažívá peklo v tom životě. Takže to bylo takhle ve zkratce. Ten kapr je větší, takže jdeme teďka na ty. Měl tam hodně dánku. Určitě všetky moje Travis Scotty, to sú vlastne, mám všetky farby. Carlos v živote nemá nič spoločné s módou. Já jsem přesvědčený o tom, že mě teď nenávidí, že? Vzácné tenisky. Oranžový neměl, říká, že ty oranžový chce. No, ale teda u těch zelených hodili na náhledovku cenu 3000 euro a to ani náhodou, že jo, to je. Protože mám rád žádné petky, už jsme tady viděli na našem kanále všechny moje petky, mám celkem troje. Můj oblíbený model a měl toho hodně pěkný. Říkal, že má 200 párů bot, no. Shoes lidi, zdraví vás Shoebros u nového videa, je to se mnou Arctic Offinius první a já jsem Davo a dneska si ukážeme tenisky, které jsme sponzorovali na zápasnicích Octagonu. Arctic si točil něco na ukázku živě, něco si tady střihneme a můžeme potom jít na video. Já zdravím jako želva ninja. To jsou 3 prsty želvých kamarádů. Tak mě řekni, co to je teda. No, napište do komentu. Ano, sdílet, odběr, zvoneček. A like. Díky. Takže ještě bych chtěl, každý z tým komentář obdrží ponožky. Takže. Od Shoebros. Ano. A každý 150 obdrží nošený pár o 4 hodin v Kanadách. Shoebros. A podpis. Dobře, tak to bychom měli. A dnes nosíme? Dnes nosíme Nike Air Jordan 1 Low X Travis Scott v barevném provedení Canary, inspirované jednou střední školou. Teď si nevzpomenu, jak se jmenovala ta střední škola, ale myslím si, že to byla střední škola, na kterou chodil Travis Scott. Já si myslím, že to je Beverly Hills 920, že to je. No, to je ten policajt, ne? Ne, to byli ty. To je vůl. Ta rodinka. Brandna, Kelly. Ty jsi mladý na tom moc vlastně, že? Tak to byl krok za krokem. To je vůl. Ne, Kelly, Brenda byl Beverly Hills 920. Jo, tak si nepamatuju. Tak jsi mladý, dobře. Takže dnes nosíme tyto ostrým muskem, budeme se to jednat i v dnešním videu se bude o těchto botech mluvit, protože má tvůj. Zápasník. Ano. Attila Vegos. A já jsem tým mýho kamaráda Vémoli. Řekni příběh, jak se stali kamarádama. No,
Stali jsme se kamarádama tak. Byli jsme s mou Haníčkou v Praze na výletě, vytáhla mě, donutila a tak. A jela tam korveta, chápeš, že bylo tam Champ, napsaný 001 nebo 007, teď nevím. A říkám, to je Vémola, pojď, já ho doběhnu na červené. Přijížděl k semaforum, zastavil, jsem běžel tak 100 metrů a říkám, dobrý den, pane Vémola. A on. A od té doby jsme kamarádi, že? Takže já mu fandím, takže říkám, bude zápas století a já mu fandím. Samozřejmě. I když je to takový trochu kolotočáros a ty boty teda sledovali jsme, hledali jsme, nenašli jsme moc dobrý boty. Podle mě jsou to Versace, měl na videu, co byl podcast. Určitě, on nosí Versace, Gucci, hodně. V tady těch zlato-černo kolotočích botách ho vidíme často, ale měl i Jordan na sobě. Jo. Dia de Muertos, Jordan 1. A ty se mi teda jako moc nelíbí. Mně přijde takový muerte, takový mně přijdou ty boty. No, to je vůl. Já vím, že jsou takový mrtvolný, jako kdyby. No tak mu se to hodí k těm Versace košilám a tam, že to má takový ty propletený ty, že jo. Samozřejmě to je vlastně ve Španělsku něco, jak my máme dušičky, tak oni mají dia de... Ano. Dobře, takže půjdeme na video. Takže Dave, stali jsme se velkými detektivami a hledali jsme po tom internetě, kdo jaký nosí boty. Já jak sleduju trochu ten Octagon, sleduješ Octagon? No, jsem tam jenom. Víc sleduješ Clash? Víc sleduju ten boj, než ty keci kolem toho. Jo, já ty keci kolem toho, protože boj v Clashi to je vždycky víc ty keci, než ten boj v Clashi a v Octagonu taky se mi to líbí, ale takový furt monotónní, no. Takový, ten Clash je takový zábavný, když si čekáš nějakého blbce, že co udělá. V Clashu právě jsou ty postavičky, no. No, a tam právě Cverna jel na zápas a měl ty Air Force jedničky, ty bledě tmavě bílo-modrý. UNC patent. Určitě jsem ho tam potkal, jako byl usměvavý, on je prostě legenda a prostě, jak říkám, on prostě umí rozlišovat, ale umí k tomu dát i svůj postoj, jako i takovej kladnej. Jako... Ty se mě moc líbily, stojí kolem 3,5 000. Nejsou drahý, jsou všemná vodička. Jo, dobře nositelná. Jsou v Octagonu mnohem větší utráceči za tenisky. Větší kapři. Větší kapříci v tady tom Dobře, sen se mi splnil. Můj splň se senil. Dobře, a koho jsi viděl ty tam? Já jsem viděl, že máš shodou okolností stejné boty jako Patrick Kinzel, které jsme si už vykazovali ve videu shodou náhod, ale měli je v jednom rozhovoru i Parkinson. Tady ty Chili Air Force 1. Zase zajímavá botička, co střídá prvky kožené a prvky z broušené kůže. Trošku nějakou message i těm mladým jako dát do hlavy, že tohle jako není normální, že to je teda jenom ta show, maličko přiškrtit. Napiš do komentáře, jestli jsi viděl Patricka Kinzela v těchto botách, jestli ne, nevadí. A můžete dát odkaz schválně. Protože co? Můžu vyját? Ponožky. Každý stejný komentář dostane ponožky. A jestli bude 1000 odběratelů na konci května, tak probíhá stále soutěž o tenisky. Ano. Dle vlastního výběru. To ne úplně. Dle našeho výběru. Jo. Za rozumnou cenu. No, a já jsem si koupil, abych řekl pravdu, tady tyhle, který nosím, jsem mi vytáhl ze záhrobí. Jsou špinavý, vidíte, že nosím. A ty jsem si koupil podle Patrika Piráta Krištoviče. To je vůl. Mě měl ve svém blogu někde. A ty se mě moc líbili, tak jsem si je koupil podle něho. Máme medzi sebou nedoriešené veci, však všetci to dobre vieme a preto urobíme malému chlapcovi takto, dúfam, lebo seklo ma. To musím dát. Ale jsou i taky lahočky, musím pohodnout. Jo, rád je nosím. Skoro nejvíc, jo, když se díváš. No, když se na to podívám, tak jo. Dobře. A teď nosí 2 boty z celé sbírky, což je jeho věc. Ne, víc nosím. Už jsem měl na noze ty Adidasy Flowrunnery. Dobrý. No, trošku mě tlačili v nechtách. No, měl se ostříhat. No, to jsem si taky říkal. Dobře. Pak kde jsme skončili? Na ministerstvu. Skončili jsme u Piráta. U Piráta. Tak teďka ty? Nebo já? Já. Můžeme obojí. Dobře. No já jak jsou ten tábor pana Vémoly. Přesvědčen o tom, že je naopak. Takže to jsem se díval na boty, ale on měl sami takový, on má ty Gucci. Já jsem přesvědčený o tom, že mě teď nenávidí. Versace, ty si mě moc jako nelíbily, no. Že zažívá peklo v tom. Takže to bylo takhle ve zkratce. Ten kapr je větší, takže jdeme teďka na tvýho. Ano, protože chce, aby ho ty lidi podceňovali, on chce přijít a chce zase schrábnout, chce šokovat, chce tam mít za toho underdoga. Jemu je to jedno, on prostě chce. Samozřejmě Attila Vek.
což já jsem třeba nevěděl do té doby, dokud nevyšlo to video, že on takto řeší tenisky. Ale bez tak s rytmusem, víš. No, tak jako je to možný, že má určitě určitou inspiraci od něj. Ale měl tam hodně dánku. Určite všetky moje Travis Scotty, to sú vlastne, mám všetky farby. Carlos v živote nemá nič spoločné s módou. Já jsem přesvědčený o tom, že mě teď nenávidí, že Třeba Grateful Dead, taky ty chlupáčky, medvídky. Měl, no. Prostě dvoje. Jo, měl ty zelený a... Vlastne, to sú tiež dosť vzácne, ešte chýba jedna farba, to je oranžová. A to tiež vyzerá, že jak nejaká, peliška, ale sú to veľmi vzácne tenisky. Oranžový neměl, říká, že ty oranžový chce. No, ale teda u těch zelených hodili na náhledovku cenu 3000 € a to ani náhodou, že jo, to je ve velké velikosti v České republice je to nějakých 27 000 se pohybujou, jo, takže... 1/3 toho, co tam napsali, ale nevadí. No tak clickbait, že jo, no ťukneš na to, no. Ale samozřejmě velký milovník jako Artík Travis Scott spolupráce. Šahal tam na tyto? Jak už jsme si ukazovali v několika videích, dneska na začátku tohle videa dnes nosím kanárky a Brown Velvet. Jsem zjistil, že jsem se spletl v jednom videu, řekl jsem mi, že to jsou moka, nejsou. To je vůl. Ale člověk je prostě omylnej, no, tak to musíme brát. Už máme bod, to kdyby si pamatoval všecko, to si nezapamatuješ, je tak? No právě já mám problém s tím, že sbíráš úplně jiný boty než já. No, tak bych měl něco vědět já, že? Taky si o tom nepamatuju všechno. Já taky ne, no. A říkal, že tyhle jsou nejpohodlnější, to nevím, na tým byl teda. Ale vlastně už, čo už je moc, to už je moc. Rozhodně měl jsem už možnost otestovat nízký Jordany a musím říct, že jako pokud nosil za celý život jenom nízký Jordany a nic jiného tam měl, že jo. Ale samozřejmě. Jordy 4 tam měl všechno. Ale nejsou nejpohodlnější. No, nejsou. Nejsou právě, mě nepřijdou moc pohodlný vůbec. Já mám ten problém s jedničkama, že jak je ta podrážka nízoučka a fakt tenoučka, tak já cítím každý kamínek, na který jasný, že jako na paty na kloubí ti to jde, jo? Jo, takže to je jako ne, no. Já už jedničky moc teda nenosím, mám dvoje a oboje jsou vysoký. A Artík má 1908-6 párů. Ano. Takže to je taková Artíkovka, no. Lebo niektorí ľudia to majú odložené niekde v skrini. A co si tam líbilo v té sbírce? Co tam ještě zajímavého? Mně se tam líbilo, že měl pár pětek. Burgundy jsem tam viděl a ještě grapey pětky. Ty mě přišly příjemný, protože mám rád žádné pětky. Už jsme tady viděli na našem kanále všechny moje pětky, mám celkem 3. Můj oblíbený model a měl toho hodně pěkný. Říkal, že má 200 párů bot, no. No, to je skoro jak já. Samozřejmě. A Tyla mimochodem jde velmi náročný. A dámy a pánové, večer KO první kol je za námi. Tak toto. Až na to, že mám 40. No, takhle, že dáme dohromady, tak už máme polovinu jeho. No, a tak ty s tím pohl, no? Artík už s tím pohl. No, už s tím ale končím. Už budu kupovat jenom takový ty větší limitečky, které se mně moc líbí, no. No. Takže tak. Takže už to vypadá, no. Máme dneska problém s technikou. Dneska máme technikus špatný. Dneska je technikus terminus, ne terminus technikus. Tady dáme boty, jde tam bodky. Dáš tam mají ty pirátky? Dám tam i pirátky. Z Karibiku? Takže zvoneček, odběr, všecko možné, co máte, tak nám to dejte. Takže a chci říct, že pokud se vám video líbilo a napadá vás ještě nějaký fighter, který má zajímavou obuv a zapomněli jsme ho změnit ve videu, určitě dejte komentář. Samozřejmě k tomu komentáři nám ještě dejte like, odběr a zvoneček. A případně follow na Instagramu, kam dáváme příspěvky taky, ohlašujeme tam videa dopředu a je tam vlastně všechno dopředu, bych řekl. A i my jsme na dopředu. A nezapomeňte na tu soutěž, na boty a na... No to už bude konec, ale po té soutěži. To už bude. Takže soutěž ne, to vám vystřídneme. Ale určitě na ty ponožky. Pište komenty, můžete vyhrát fusekle, nebo je u nás zakoupit na Instagramu. Ano. A cenu dodáme. Mějte se krásně, noste boty. Juice. Jo, tam nejde. No tak to je.